Ahoj, ahoj. Je tu další podcast, tentokrát speciální a bude se týkat naší PvP ligy. Dneska tu budu jenom já, AJ, ale budu potřebovat pomoc vás všech, co hrají nebo mají zájem o nějaký to PvPčko. Rád bych vám totiž představil nový systém PvP ligy, který jsem vymyslel a který bych chtěl uskutečnit. A probrat to s váma na našem webu, na chatu nebo na Twitch chatu. A potřeboval bych vidět vaše názory, potřebuji vidět vaše připomínky, co tomu říkáte. Proto vás prosím, abyste psali otázky a názory, teda až trošku později. Já vám nejdřív vlastně velice v krátkosti představím, o čem by to vlastně mělo být. Nebo co by to mělo obnášet. Čili teďka se hraje liga, že je rozkouskována na několik týdnů, v tom určitém týdnu musíte odehrát zápasy, občas se s hráči nesedete, třeba má dovolenou nebo má špatnou noční v práci a podobně a dost často se musíte poprosit na forum o přesunutí zápasy do dalšího týdne. Což samozřejmě není problém, ale je to trošku nepříjemný, protože se musí dělat hodně administrativy a dalších věcí okolo a třeba teďka byl poslední týden, pár lidí se nesešlo a my prostě musíme dávat kontumace ve prospěch nějakého hráče a podobně. Což bychom chtěli samozřejmě tyhle věci přestat dělat, za prvý to zdržuje vás, zdržuje to i nás. Další věcí je, že je taky trošku problematický, když hráč v půlce odstoupí, tak na konci měsíce, na konci vlastně ne měsíce nebo týdne, ale na konci až celého vlastně turnaje nebo základní části se musí poodečítat body, aby všichni s ním byli na nule, prostě jako kdyby neexistoval. A vlastně v průběhu té sezony ta tabulka třeba není úplně přesná. No a já jsem přemýšlel, jak tady ty věci udělat, aby jsme nemuseli zasahovat do už hotových výsledků, nemuseli se s tím tak nějak všichni plácat. A přišel jsem, nevím jestli to náhodou už nikde nefunguje, nebo podobné principy teda určitě fungují, je to něco podobného možná v tenisu nebo v golfu. Chtěl bych udělat ligu systémem turnajů. Což by znamenalo každý týden jeden turnaj. Ten turnaj by byl krátký, maximálně dejmu tomu tak 3 dny. Čím kratší ten turnaj by byl, tím lepší by to bylo prostě pro všechny. A teďka řeknu pár důvodů, co mě k tomu vede. A samozřejmě potřebuji se s tím poradit s váma, pokud byste do toho nechtěli jít, tak bude stále starý systém, ale já si myslím, že ten nový systém je podstatně lepší. Čili výhody turnajové jakoby sezony, výhody by byly, že by se podle mě hlásili jen ty lidi, kteří mají v ty dny opravdu čas a chtějí odehrát. Když by se prostě vědělo, že ten turnaj bude pondělí až středa, tak pochybuji, že by se do něj chtěli hlásit hráči, co ty 3 dny prostě budou vědět, že na ten turnaj nebudou mít čas. Takže si myslím, že by se vlastně logicky, i když asi bychom se tomu úplně nevyhli, je velká šance, že by se nám podařilo, že by lidi, co se už do toho krátkého turnaje přihlásí, že to budou chtít odehrát, že nebudou odstupovat během a že prostě opravdu si na to udělají čas. Další výhodou, proč jsem přemýšlel nad tímhletím, je, že by to možná přitáhlo lidi, co nechtějí hrát celý 2 měsíce turnaj, ale zase by si rádi sem tam to PvPčko zkusilo. Když by věděli, že prostě na tenhle turnaj mají čas, tak by se do něj přihlásili. Do dalšího za týden by neměli čas, tak by ho prostě nechali být. Ale prostě možná by se nabralo víc lidí, ty turnaje by možná byly zajímavější. Čili další věcí byly připomínky, že někdo na to nebude mít čas, někdo bude mít čas a podobně. K tomu potřebuji říct, nebo chci říct, že vlastně ti, co chtějí hrát tu PvP ligu, taky prostě hrát budou a ten čas si najdou. Ti, co by vlastně stejně po pár zápasech řekli, že to nebaví, tak by z té ligy stejně jak odstoupili. Má to další výhodu. My jako admini bychom vlastně nemuseli řešit odstupy a na konci sezony prostě odečítat body. Další věcí, že všechno v tomhle systému by bylo přehlednější, prostě, že po 3 dnech by prostě byla jedna tabulka, kde by všichni hráči měli killy. Tím se dostáváme k tomu vlastně, jak by to fungovalo. Na konci prostě by se sečetly killy všem zúčastněním a udělalo by se klasické playoff, jako je bude teďka. Všichni, co by odehráli aspoň část turnajů, dejme tomu aspoň 4 nebo 5 turnajů,
by byli vzati do slosování o náhodný výherce. No a je tu pár věcí, nebo nejasností, nepřesných věcí, které já bych právě s vámi potřeboval dořešit. Ale nejdřív bych se vás všech zeptal, co to posloucháte, než přijdem k něčemu takové přímějšímu. Myslíte si z toho, jak jsem to tady řekl, že by to bylo pro vás, co, jestli posloucháte vy už co hrajete, nebo vy co nehrajete z důvodu, že byste měli čas, zajímalo by vás tenhle ten systém? Buďte tak hodný, spolupracujte se mnou, napište do chatu, co si o tom myslíte, je to opravdu důležitý. Abych věděl, a my s týmem, s Macem, Max Minerem, co dělá vlastně jakoby takovýho dohlížitele, komisaře, aby jsme věděli, jestli vás by to bavilo, jestli byste to chtěli dělat. Takže prosím u nás na d3peria.cz/chat, pokud jste zaregistrovaný, nebo na Twitchi, koukáme na Twitch, buďte tak hodný, napište kdokoliv názor. Potřebuji od vás vidět názor jenom. Hrálo by se prostě ne 2 měsíce v kuse, hrálo by se turnaj by měl jenom tu 3-4 dny, přihlásili by se vždycky do něj hráči, ten turnaj by skončil, jim by se přičetly body, příští týden by byl další turnaj, do něho by se zase přihlásil určitý počet, některý hráči by se nepřihlásili, protože by třeba neměli čas, takže by stejně prohráli na kontumaci. Takže já myslím, že je to docela zajímavý a myslím si, že i atraktivní systém právě pro hráče nebo pro lidi, co by nechtěli nebo co nemůžou a nechtějí hrát 2 měsíce non-stop, být nějak svázaní. Takže buďte tak hodný, napište mi na vaše názory, protože pokud mi nenapíšete, tak prostě můžeme přijít s novým systémem, který pak půlka hráčů odmítne a bude to celý v háji. No a než teda někdo napíše, pokud vůbec někdo napíše, já doufám, že jo, tak je tu pár nejasností, který bych opět potřebuji vaše názory, potřebuji s váma vyřešit. Základní otázka je, přijít vůbec na tenhle z mýho pohledu atraktivnější a méně komplikovaný systém. Má to samozřejmě hodně výhod, některý se jmenoval, z mýho pohledu to má velice málo negativ, rozhodně méně než současný systém. A druhá věc je, že by to chtělo vlastně nejspíš z mýho pohledu určit přesně dny, kdy se jednotlivé zápasy odehrají. Například všechny první zápasy v pondělí, druhý zápasy v úterý a tak dál a tak dál. Protože když necháme 3 dny, tak 7 hráčů třeba může čekat na jednoho, který bude moct až ten 3. den. Jo, takže jestli ty zápasy přesně rozdělit, tyhle ty musíte všechny udělat v pondělí, tyhle ty v úterý, tyhle ty ve středu. Asi by to bylo nejlepší, sice to bude jakoby dost drsný pro některý lidi, na druhou stranu, aby nedocházelo ke skluzům, ke spožděním a dalším věcem, tak by to bylo asi výhodný. Sentry tady píše na chatu, sice PvP nehraju, ale tohle mi zní líp a zajímavý pro občasné hráče. No to je právě ten důvod vlastně, proč se to snažím dělat, no. Liga, když běží, ta co je teďka, tak vlastně ten měsíc a půl nebo skoro 2 měsíce i playoff vlastně do toho nikdo zasáhnout nemůže, i kdyby chtěl. V těch turnajových částech, když bude jeden turnaj týdně, vždycky bude třeba 3-4 dny pauza, pak bude zase 3-4 dny turnaj, tak prostě i ty náhodní hráči, co si řeknou, to já teďka 3 dny mám volno, tak proč si to neskusit, proč si nezahrát. Stejně nejspíš jako by třeba vypadnou v prvním, v druhém kole, ale prostě bude to nová krev, nový příliv, někoho to může chytnout, někdo si na to časem vykašle. Všichni by prostě, další jakoby pozitivum je, že jakoby nějaká menší cena, třeba já nevím, klíčenka nebo prostě nějaká malinká blbůzka by pro ty hráče, co by to zkusili třeba 4x, 5x, není tam přesný číslo, kolik turnajů by museli odehrát, tak by tam prostě byla pro ně možnost nějakou drobnůstku vyhrát na konci, že by se to losovalo. No, jinak k celému tomu systému turnajů, pokud bys byli takhle, tak systém turnajů by byl Lost Bracket, neboli ve dvojitém pavouku, kde i vlastně po jedné prohře máte stále naději na výhru. Takže by vlastně po prvním kole se hráči pěkně seřadili. Pokud by v prvním kole na sebe narazili ty nejsilnější, tak ten, co by prohrál, by stále mohl být první. Což dle mě, co se týká turnajů, je asi prostě lepší, než nasazovat hráče dle výsledků třeba z první sezóny a podobně. Tenhle systém prostě bude chtít míň administrativy, míň zásahu z vodná ze strany z adminů. Bude to prostě komplikovanější.
prostě nebude to komplikované. Bude to komplikované, když už tak v málo směrech víc než míní než teď, protože teďka je to komplikovaný dost, musíme každý vlastně každou pátek večer před půlnocí to useknout, zkontrolovat všem zápasy, co odehráli, neodehráli, potom jít na fóru zkontrolovat, jestli nahlásili, že nebudou moc, nebo ne. Někteří hráči to zapomenou, někteří hráči na to úplně kašlou a jim to jedno. Někteří mají dost slušnosti, aby to tam napsali, že to nestíhají. Za ty lidi samozřejmě děkujeme. Čili to je takový představení toho, co mám v plánu. Chtěl bych to rozjet, já nevím, playoff skončí, dejme tomu, přibližně za týden. Dneska nebo v neděli rozepíšem playoff, takže přibližně typu od pondělí do neděle se bude hrát playoff. No a další týden vlastně pár dnů bude pauza, než to připravíme a i přes prázdniny prostě ta liga pojede. Do některého turnaje se přihlásí třeba 15-20 lidí, do některého turnaje třeba 5 lidí. To už je jakoby v podstatě jedno jakoby. Prostě liga pojede a cedě cokoliv. Samozřejmě, když bude hodně hráčů, bude hodně cen, když bude málo hráčů, bude málo cen, stále nějaký budou. Když ty ceny nevyužijeme do turnajů, využijeme do normálních soutěží, jako jsme u nás měli prstínek, tričko a podobné věci. Čili teď od vás prostě potřebuju názory. Potřebuju názory, jestli tenhle systém, co jsem představil, vám přijde atraktivnější. Jestli vidíte nějaký velký negativa, tak napsat jaký, aby se dali probrat. Já je tady s vám klidně prodiskutuju. Po případě, protože tady to je opravdu speciální mini podcast, bude fakt krátký. Po případě, kdo si tohle pustí ze záznamu, tak bych potřeboval, abyste na YouTube do komentů napsali vaše názory, po případě napsali na redakci, do předmětu napsali PvP liga nebo budoucnost PvP ligy, PvP turnaje, něco prostě s PvPčkem, já si to rád přečtu. redakce@d3peria.cz. Napište na e-mail, napište nám PMK tady na fórum, teda mě, popřípadě napište tečka, protože já víc nemám co k tomu říct, doufal jsem, že budou nějaký odhlasy od vás, pár lidí vás určitě kouká, takže jsem doufal, že někdo něco napíšete. Takže teď je to na vás, já chvíli počkám, jestli nebudou žádný komenty, tak to prostě ufikneme po 15 minutách, nemá cenu potom tady dál nějak zbytečně mluvit, roztahovat to, prodlužovat téma, protože to nejdůležitější se řeklo, je to takový krátký představení, jak by to mělo fungovat. Já to ještě jednou shrnu a pak pokud nebudou žádný názory na nic, tak se s váma rozloučím a budu doufat, že nějaký názory přijdou prostě na YouTube a pohledně a podobně. Čili místo toho, že by se teďka hrálo 2 měsíce v týdnech, kdy máte nadiktováno v týdnu, musíš bude hrát 5-6 zápasů, to už by neexistovalo. Hralo by se turnajově, každý týden jeden turnaj, ty turnaje by byly krátký, trvaly by třeba jenom 3-4 dny maximálně. Výhody, že se budou hlásit jen ty lidi, kteří mají v týdny čas a chtějí odehrát. Možná to přitáhne i lidi, co chtějí hrát nebo co nechtějí hrát celý 2 měsíce a jen si sem tam to PvP zkusit. Ti, co chtějí hrát a hrají teď, si čas najdou i na ty turnaje. Ti, co by stejně po pár zápasech řekli, že to nebaví, by tak jako tak odstoupili. Další věcí, my jako admini nebudeme muset řešit odstupy na konci sezóny, odečítat body, všechno bude přehlednější. Na konci se prostě jenom sečtou všem zúčastněním za všechny turnaje killy, kolik jich dali, kolik jich dostali. Bude se to zapisovat po každém zápasu, pokud tady ten návrh projde. Pokud nikdo nic nebude mít proti, tak ho prostě do příští sezóny uděláme. Všichni, co odehrají aspoň část turnajů, dejme tomu 5 turnajů za ty 2 měsíce, co se to dejme tomu tak nějak bude hrát, tak by byly zařazení do slosování o náhodnýho vyverce nějaký věci. Čili to je takový rychlý shrnutí. Ještě zdůrazním, že když by se potkali na začátku 2 velice silní hráči a jeden z nich by prohrál, stále by mohl celý turnaj vyhrát, protože by se vlastně vyhraný a prohraný hráči by se jakoby rozdělili do dvou vlastních pavouků, takže by každý člověk hrál minimálně 2 zápasy. Ty, co by vlastně šli do finále, by jich, dejme tomu, odehráli 8-9 za ty 3-4 dny, možná víc, možná méně, záleží, kolik lidí by chodilo. Takže to je všechno. A protože koukám, na Twitchi nikdo nepíše nic, u nás na chatu taky ne. V tom případě já se s vám poděkuju.
rozloučím se s váma a doufám, že nějaký při názory přibydou na foru, buď to formou PMky, já tam ještě udělám k tomu topic, kde dám odkaz tady na ten podcast. Samozřejmě podcast bude za chvíli na YouTube nahozený, takže je to na vás lidi. Máte tady hozenou rukavici ode mě, potřebujeme od vás znát názory. Takže se mějte hezky, to jsem já, mě znáte AJ. Se mnou je tady portál d3pedia.cz a snažíme se být vždycky na vaší straně. Mějte se moc hezky a ahoj.